Ahoj, vítejte na mém kanále. V tomhle videu bych vám rád představil tenhle antena pak od firmy Menes RC. Je to anglická firma, která vyrábí patch antény a cloverleaf antény. Tohle to je možná pagoda anténa, pagoda antény. Já jsem na ně došel přes mistra Steela a protože jsem si to nechával poslat z Anglie, tak jsem se rozhodl, že rovnou investuju víc a koupil jsem celý tenhle ten bundle, ve kterém jsou dvě pagoda antény, jedna kratší, to je tahle ta s kratším konektorem. A jedna s delším, která se dá ohnout, a tu já používám k brýlím Aomway Commander. Tuhle tu asi vyzkouším na koptéru dát. A pak je tady patch, takováhle malá patch anténa, která, teda aspoň říkají, má docela dobrý dosah. Já jsem se s ní dostal úplně v pohodě na téměř kilometr bez větších problémů. Tam k tomu kilometru už začal obraz občas vypadávat, ale nebylo to nic smrtelného. Pak je tady extenze, je tady 45-stupňová redukce, kterou já používám dohromady s tím s tou patch anténou. A pak jsou tady tyhle ty kroužky, které nasadíte vlastně na tu redukci a lepší se vám to pak montuje, když to ukážu. Já to používám tak, že to dám na ty brýle takhle. A vlastně tenhle ten 3D kroužek, teda on je to zřejmě z 3D tiskárny vytisknuté, tenhle kroužek, tak mi to hezky pomůže zajistit. A tuhle tu anténu druhou pak namontuju sem. Tam už ho nepotřebuju, protože se k tomu docela dobře dostanu, ale takhle tady z boku se mi tam nevejdou prsty a proto ten kroužek je dobrý. Takhle ohnu tu anténu a takhle vlastně lítám. A zatím jsem neměl větší problém. Tuhle tu anténu ještě musím vyzkoušet a musím říct, že to balení je pěkné. Přišlo to z té Anglie rychle. Během týdne jsem to měl tady. Takže pokud máte nějaké volné peníze a chcete investovat do kvalitního zboží a podpořit i výrobce tady lokální, evropské, tak Menes RC můžu doporučit. Já jsem s tím, co jsem koupil, spokojený. Díky za pozornost a někdy příště u dalšího produkt review.